Rotáni! Milan! Ještě tam Hofi! Hej, David!
Stav! Na volnou! Hned! Musí být klíč na zádi, zavřeň! Ty Bebo, hned! Vyvolně tu čas! Právě! Tady Vaka, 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 hej! Velký! Jo. Hej, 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 h
Thank you.
Pojď, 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 p
Spadá pomalu. Dobrý balón!
Okay,
Ma c'è una roba in due!
Dobre, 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 d
Znovu, buď aktivní ještě. Já na Rusy dám. Božej, pojď ještě. Sam. Pojďme sem, otáčíme to hned.